Dobrý den, vážení příznivci kanálu iFelandia TV. Já vás zdravím a vítejte již u druhého videa ze Spintires Mudrunner z Challenge. V dnešním díle se podíváme na tento druhý challenge a vidíte, že jsem ho splnil na 3 hvězdičky. Tak jdeme na to. Tak, vidíte, máme zde přímo 2 auta, akorát toto auto nemá palivo, jak vidíte. Takže my musíme udělat jednu věc, přepneme se do auta B66, dáme start engine, dáme takto, dáme všechna kola, můžeme si dát pohled z kabiny a můžeme jet. Já asi vím přibližně kudy tyto balvany musíme přejet, to jinak nejde. Vidíte, že jsme je přejeli úplně v pohodičce. Tak podíváme se třeba na auto, tak to vypadá, toto auto. Ale jenom trošku, není to nic hroznýho. Akorát toto auto mě moc nesedí, protože jak jsem vám říkal v minulém díle challengeu, tak jsem měl tendenci vracet zpátky kola a oni se ve skutečnosti vracejí sami. A Já mám pocit, jestli se nevracej i pomalinku v těch starších spintarskách, ale nejsem si jistý. Tak, já zaparkuju. Jo, máme troubit, abychom vyplašili 10 ptáků, aby jsme splnili to na 3 hvězdičky. Tak, dáme Bčko a dáte tady utility attachment a dáte repair. Tak, a už by mělo být opravený, vidíte, že se změnilo. Nyní changeneme tento track, nastartujeme, no jo, ale my zjistíme, že nemáme palivo, takže my s tímto trackem musíme troubit, abychom to splnili. Každou chvíli budeme troubit. Musíme dojet s tímto trakem na pumpu, natankovat, takže v dnešním díle si ukážeme takové ty praktické rady a návody, když to budete hrát na, ať už na casual obtížnost, nebo na hardcore, takže si to ukážeme. Viděli jste, že jsme vyplašili, tady to auto vypadá takto z kabiny. Já to budu mít teďkon takhle zvenku, ale může, nechá se to jet i v kabině, tady není žádný velký terén. A jako další doplňkový cíl, kromě toho plašení ptáků, je, že musíme na jedné zahradě nějakému dědulovi s babičkou, celý roky tam pěstují dýně, úspěšně. Celé léto jim to tam vydrží a nyní my musíme přijet a měli bychom zničit dýně. Tak, nyní zastavíte a vidíte, že musíte dát, že se auto automaticky se dotankuje do auta, ale tady ta nástavba se nedotankuje.
Tak, můžeme to natankovat klidně jenom takto. Já jsem to minule, když jsem to dělal, jsem to natankoval plný. A bylo to zbytečné, protože ono vám to ukazuje, že stačí jenom jednou. Jo, a v tomto Spin Tires je zajímavé, že tato fuel cisterna s benzínem musí mít výfuk tady na kabině. Vidíte, že je dole tadyhle pod nárazníkem. Je to z toho důvodu asi, aby to bylo zajímavější a aby to nebouchlo. I když je pravda, že já jsem ve starším Spintarsku nikdy nemusel tuto cisternu používat, takže nevím, jestli to tam není taky, jestli to není také mechanika ze starého Spintarska. Tak, jsme zapomněli trošku troubit. Fuel stationu jsme měli zatroubit, aby jsme to splnili. Tak. A nyní tedy zajedeme natankovat tamto těžký auto. A ještě je tady dáno. Mě nejdou rozsvítit světla nebo čo? Jo, mám rozsvícíno. Tak, zajedeme si takto, aby jsme mohli vyjet. A já to teďkonc tedy natankuji a poté se vydáme. Na další výpravu. Tak, máme dotankováno, ale ještě nejdřív, než pojedeme s tím dřevem a ukončíme tento challenge, tak uděláme jednu věc. Projedeme se s tímto autem, vyplášíme tyto ptáky, ještě jsem nezaznamenal, kolik jsme jich vyplašili, jestli už se objevilo, jakoby, že jsme to splnili, nebo ne. Tak, ty challenge k tomu dodávají, jakoby, musím říct, docela dobrou atmosféru. Co jsem si zkoušel, tak třeba některý jsem dělal na pokolikátej pokus. Další challenge bude opravdu jedna z nejtěžších. A to je v seznamu asi jako třetí, takže máte se na co těšit. Ale to nebudu předbíhat. Dále tedy budou vycházet videa dále z tohoto jednak tyto challenge. Poté mám v plánu zkusit natočit. Jsem si řekl, že by se mohl dělat svoji takovou vlastní challenge. A to s tou Tatrou 813. Budeme si ji ukazovat v těch ukázkách, nebo jestli jste neviděli video z ukázek, tak bude vydané co nevidět. Nevím ještě, kdy ho budu vydávat, protože takto okecávám. To je Tatra 813, osmikolka. A řekl jsem si, že bychom mohli zkusit, protože když jsme hráli v multiplayeru, mapu kopec, tak tam je opravdu docela velký kopec a ten velký kopec prostě bude dost velkou překážkou a tady se ukáže, jestli opravdu platí to, že jak se říká, Tatra nezná bratra, jestli to platí nebo ne. Tak uvidíme. To uvidíte již brzy na tomto kanále, anebo jste to mohli již vidět. Ještě nemám plán, kdy to vydám.
také pokračuje nadále. Vidíte, tady jsou ty dýně. Já nevím. A dostal jsem achievement za to. Akorát teď jsem offline. Takže... Tak to takhle poničíme všechno. Já jsem sem nechtěl zajíždět s tím dřevem, protože s tím dřevem se blbě potom couvé a mohli bychom se převrátit a... Tak, já si myslím, že už máme tady všechny dýně poničený, takže nyní se přepneme do C255 a pojedeme se dřevem. Tak, máme to připraveno, ještě si tady uděláme takhle screen, tak, a odbrzdíme, dáme toto a pojedeme se dřevem. Tady si dáme pohled z kabiny. Tak. Bohužel rád bych se projel po mostě, ale nemůžeme. Vidíte, že teď konc volant se vrací sám. Takže tak. Ale nebudeme řešit kraviny a dojedeme tento challenge. A uvidíme. Tyto videa s těma challengema někdy budou delší, záleží jak se bude dařit, někdy budou kratší, takže s tím počítejte. A tak. Tak, vyplašili jsme další bránu, ale ještě jsem nezaregistroval, jestli mi to napsalo, že jsem to splnil, ten cíl, vyplašit 10 ptáků. Tak, a nyní se pouštíme do celkem pohodičkovýho úseku. Někdy ty řeky dokážou být zrádné, ale když tak tamhle, když tak už jsme skoro na druhé straně, takže můžeme se když tak přitáhnout s ostrov. Nemáme zakázáno, že bychom nemohli používat nabiják. Tak, teď vyjedeme z vody a pojedeme jenom po kousíček dál. Vlastně ani jste si mohli všimnout, že nás to navigovalo jenom pro palivo, protože to bylo něco novýho, to nás vedl tutoriál a jinak nás to nenavigovalo, takže tak. Mám v plánu, že challenge budou vycházet v sobotu, tuším, a ukázky modů budou vycházet někdy v týdnu, možná čtvrtek. Uvidím. A taky uvidím, jak bude čas, když je teď zkouškové období, tak jak bude čas na nahrávání a potom bude taky záležet na rozvrhu, o jaká bude budoucnost četnosti na nahrávání videí a podobně. Tak já mám strach, že se překlopím, takže já to tady takhle srovnám hezky. Tak, uděláme si ještě jednou screen, tak, ať vám z čeho potom vybírat, uvidím, kterou tam budete mít. A nyní už stačí, když to, kudy jsem to projížděl. Já myslím, že jsem tady jel takto rovně. Co jsem se tam zašprájec, no. Jo, asi ten kmen, ty kmeny jsou nejhorší. Právě na to se dá použít taky krásně ten pluh. Slyšíte, že už hraje hudba a zde je
ukázka toho, jak funguje Lumbermill. Ty challenge jsou udělané tak, aby vám ta hra vysvětlila ovládání té hry samotné. Tak. Nyní jsme to vyložili a vidíte, že nám to ukazuje, jak jsme to splnili, akorát se neukazují pěstičky, protože jsem to už měl splněný na maximum. Tak a já se s vámi tady pro dnešek loučím a zase příště nashledanou.